Takže tu máme další unboxing. Dneska mi dorazila myš ROG Gladius 2 Wireless. Je to myš, která se tady ještě v Evropě se ještě neprodává vůbec. Takže jsem si ji objednal, když jsem v Americe. Tak se podíváme, co je vevnitř. Tak se to otvírá. A tady je zase pod plastem, tak se mrkneme dovnitř. Musím z toho vydolovat. Tak, tady je v igelitu návod. Zkusím to roztrhnout nějak, jestli mi to podaří. Tak, jestli mi to podařilo. Tak, tady jsou náhradní Omron snímače s jinou citlivostí, který můžete jednoduše vyměnit. Pak tady teda samotný návod a samolepka. Tady pouzdro na myš, který je docela praktický. Pak tady máme dobíjecí kabel, na jedné straně USBčko klasický, na druhé straně máme tady micro USBčko. A tady potom teda myš samotná. Tak. Je ze spoda ještě s igelitem. Padá takhle. Kolečko svítí a potom logo svítí RGB barvama. Tak, v krabici ještě koncovka pro Wi-Fi připojení, jinak myš má i USB možnost, teda USB i Bluetooth možnost připojení. Tak, všechno. Takže tady vidíte, co je všechno v balení. Tak. A to je všechno.